A tady zrovna máme našeho jednoho člena, to je Prowl RC. Je expert na vztahy se zvířaty a s lidmi. Zkoumá všechny biologické organismy na téhle planetě. A právě chcípnul. A tady zrovna máme našeho blablabla. A tady je zrovna jeden z prdele. Zajímavé je Prowl, ale rozhodně tady bych s váma zůstal a pokecal bych. A tady je zrovna jeden člen našeho pozemského týmu. RC, tohle to je pro. Prowl. Fuck off. A jak jsem říkal, zrovna ty jsme narazili na jednoho člena našeho týmu. Tohle to je Prowl, RC. Zajímá se... A zrovna jsme narazili na jednoho debila. To zní velice zajímavý, Prowl. Určitě bych tady zůstal a probral to s tebou do detailů. Avšak... Proč se tamhle válíš?